Šance Lovo sice neziskové sdružení, které má za cíl pečovat o seniory a zdravotně postižené, i letos v prosinci slavilo se svými klienty Vánoce. Na akci nechyběl hezky ozdobený vánoční stromeček s hromadou zabalených dárků, cukroví a další občerstvení. Slavíme Vánoce, sejdeme se všichni se s našimi uživateli, rodiči a posedíme. Máme i dárečky, přijde Ježíšek, rozdají se dárečky, uděláme si takový příjemný dopoledne i odpoledne a popřejeme si všichni navzájem, hlavně nejvíc zdraví, štěstí, lásky do nového roku. To bychom chtěli popřát všem, aby všichni zvolnili přes Vánoce a aby v novém roce bylo všechno dobré. Více informací o spolku Šance Lovosice najdete na webových stránkách www.šancelovosice.eu.